Jak realizovat domácí úkol? Pro realizaci domácího úkolu postačí kliknout na určitý den v kalendáři. Zobrazí se vám několik odlišných typů úkolů, které však vždy odpovídají vaší jazykové úrovni. Vždy pečlivě čtěte instrukce. Někdy budete vybírat z nabídkové roletky správnou odpověď. Jindy budete zkoušet poslech. Zde klikněte pro přehrání. Můžete se vracet v nahrávce zpět a opět dopředu. Někdy budete sledovat video. Zde klikněte pro přehrání videa. Video samozřejmě můžete také zastavit. Můžete se vracet opět zpět a zase dopředu. Jindy budete svou odpověď vypisovat do textového pole. Jindy budete svou odpověď nahrávat. K tomu potřebujete mikrofon. Zde klikněte pro nahrávání, zde pro zastavení a zde pro přehrání nahrávky. Opět můžete nahrávku posouvat. Po dokončení úkolu vždy klikněte na Finish, tedy dokončit. Jestliže počítač váš úkol opravil, uvidíte vaše hodnocení. V případě, že se zobrazí tato věta, váš úkol bude vyhodnocen lektorem. Gulliver, jazyků učitel.